u dnešního vlogu. Docela dlouhou dobu nebyl. Já ani nevím, jako proč jsem takovou dobu netočila, nic takového. Asi je to kvůli tomu, že jsem si říkala, že jako natáčet pořád doma není úplně zajímavý. A přiznám se teda, jako, že jsme byli i někde venku, ale to jsem zase s tím nechtěla otravovat Michala, abych prostě furt někde blbla s kamerou. Ale pak jsem teda přišla na to, že ty vlogy vlastně tvořejí takový jakoby mezi téma, mezi ostatníma nějakýma formátama. Takže teďka třeba už je čas na drzej stalking, který bych strašně ráda vydala, ale přijde mi blbý vydávat třeba drzej stalking, potom tam mám, nevím, teďka nevím co, jo, pak je tam drzá Leland a zase drzej stalking, jo. Takže prostě já mám takovýhle jako blok, bych řekla, že se mi právě nechce vydávat v podstatě to samý jakoby v blízký době. No a nemám jakoby co jinýho, jo. Potom by šlo ještě komentuješ, odpovídám, ale pořád ještě nemám nějak dostatečně těch debilních nějakých komentářů, který by byly použitelný, tak aby se dalo na ně nějak jakoby rychle sarkasticky odpovědět. Takže to taky bude, ale nějak později. No a tak jsem si řekla, že teda takhle ještě mezi tím natočím nějaký vlog. Přece jenom nějaký novinky jsou, takže se s váma dneska o nich můžu pokecat. Vyrážíme teda dneska klasicky na Černák, ale teda spíš z toho důvodu, že tady máme hrozný vedro, takže se tam teda pojedu schladit. No a potom teda večer budu stříhat recenzi. Bude to teda recenze vlastně jednoho takového jako čistícího zařízení. Já už vám to jako můžu vlastně ukázat. Je to v podstatě tahleta Luna Mini 2, kterou jsem dostala od společnosti Foreo. Já jsem z toho měla fakt hroznou radost, protože fakt jako poslední dobou jsem si říkala, že ten kartáček na ten obličej, který já jsem používala, takový rotační, tak že je prostě hrozně hrubý a že by to prostě chtělo něco jiného, ale teďka zase jako investovat do toho, já nevím, já jsem prostě hrozná v tomhle tom, že jako bych měla třeba takhle jako na něco dražšího, ale jak jdu tamhle něco koupím, tak přece jenom jako z toho mám takový lepší pocit, že to je prostě víc. Já jsem prostě ten člověk, který jede na kvantitu, to jste asi pochopili, že jo. No takže jsem ráda, že jsem vlastně to mohla takhle mít zadarmo v podstatě a musím říct, že jsem s tím teda docela spokojená. Ale ještě jsem teda právě natáčela tu recenzi a to budu muset teda sestříhat a vydat, ale jako je mi jasný, že recenze jako není úplně formát, jako který vás jako úplně strašně baví. Na druhou stranu si říkám, že zrovna tohle je takový jako docela zajímavý. No a potom už si budeme moct dát konečně ten drzej stalking, že jo. Když ještě takhle mezi tím třeba vydám ten vlog, nebo možná až potom, tak budu mít prostě aspoň něco, takže asi zase zavedem. Dneska jsem vám teda chtěla hlavně říct to, že jsem se rozhodla to tady trošku jakoby vyklidit. Ne, že bych dala úplně na všechno, co mi píšou lidi takhle do komentářů, jo, protože tam jako taky prostě nějakých 80% debilů a těch 20% lidí prostě, který mi napíšou třeba něco i třeba jakoby negativního a slušně napsaného, tak ty se tam s nimi zase nechtějí dohadovat, takže jako já, kdybych jako měla prostě dát na názor každý, kdo by tam napíše, tak bych se musela zbláznit. Ale v jedné věci jste měli pravdu, nevím teďka, kdo mi to psal. A to byla ta, že tady u nás to vypadá jako na střelnici. Jo, a bylo to myšleno tak, že tady máme strašně, ale strašně moc věcí a s tím já teda musím souhlasit. Já jsem si tak pročítala a teďka říkám jako na střelnici. No jo, jako my tady normálně máme všude věci. Já když jsem se koukla po tom bytě, tak prostě na každý poličce, na každém parapetu tady byla hromada věcí. Takže jsem si řekla, hele, jako mě samotný se v tomhle tom jako nežije úplně nejlíp, že to je prostě takový chaos. Takže s Michalem jsme za poslední dva měsíce vyházeli prostě spoustu, ale spoustu kravin. Bylo toho několik pytlů. Potom ještě tady byla na návštěvě mamka a ta mi teda taky pomáhala vyházet nějaký věci, takže jsem třídila i věci prostě třeba ze šatny, který jsem si schovávala jako jen tak, protože prostě přece to nevyhodím. Takže jako se musím pochlubit, že jsem teda jako dala tak trochu na vás a že to tady třídím. Ale ještě to teda není úplně ve finální fázi, takže to vám potom, když tak nějak ukážu, jak to teda jakoby dopadlo. Ale zatím máme teda žaluzie, což jsem teda hrozně ráda. Máme teda tamhle teďka shrnutý. Ale jsem za ně teda hrozně ráda, protože jsem vám říkala, že máme tady příšerný vedro takhle v létě. A to teda jako je pořád, jo. Jinak tady máme takový nový kaktus plyšový, ten je z IKEA. A ty žaluzie jsou samozřejmě dobrý v tom, že jak vlastně si to zatáhneme na té terase, tak tam nepraží tolik toho sluníčka. A vlastně ta terasa se tolik nevyhřeje a od té terasy se nevyhřejou v podstatě ty dvě místnosti, před kterýma je ta terasa, jo. Protože tam jako v létě bývá asi 50 stupňů, takže já doufám, že to bude lepší. A za týden bude klimatizace, což jsem jako ještě radši, protože já když tady natáčím ty videa takhle v létě, tak úplně cítím prostě, jak mě polejvá to horko, protože já si samozřejmě tady všechno musím zavřít, aby tady nebyly slyšet auta a tak.
teďka cítím úplně ten čůrek tady a prostě je mi to hrozně nepříjemný, takže jsem ráda, že konečně bude ta klima, takže tady bude v obstojný počasí a nebudu prostě to muset pořád pauzovat a vždycky si odběhnout, vydechat a pak zase jako přijít, jo. Potom ještě večer vám teda ukážu šatnu, jak jsem tam protřídila, ale teď tam mám prostě ještě nějaký věci zase, který jsem jakoby nakupovala, takže je chci uklidit ještě jakoby do poliček a tak. A teďka jsou ještě jakoby na zemi, takže by to nepůsobilo tak dobře, takže to zase trošku narafičím. Ale myslím si, že uvidíte, jako, že jsem toho vyházela docela dost, že jsem to protřídila. Tak mi když tak dejte vidět, jako, jestli máte ze země radost, ale já docela jo, protože jak je tady těch věcí míň, tak je to fakt super. Jenom jsem koukala, kolik jsem to třeba vyházela z koupelny. Jo. Jako já jsem fakt v tomhle tom hrozná, že kolikrát čekám vyloženě, až ty věci projdou, abych je mohla vyhodit. Já prostě nechci používat, ale nechci je ani vyhazovat a nemám je komu dát. Takže já fakt vyloženě čekám jako na smilování, až projdu, abych je mohla vyhodit. Jo, a teďka jsem se na to vykašla, prostě jsem si řekla, hele, ne, nepoužívám to, prostě to vyhodím, ať je to jak je to, nikomu to nebudu dávat a čau. A byla toho prostě zase asi jedna nebo dvě tašky jenom z koupelny, jo. A jako někdo si normálně vezme prostě, já nevím, dvě, tři krabičky, jo, a má to z celého bytu. Ale my jsme prostě fakt tak šílený kramáři, že jako tohle to máme jenom z koupelny, no. Takže teďka se to budu prostě snažit nějak udržovat v nějaký rozumný míře. A uvidíme, jestli to tady bude lepší. Ale mně to připadá tady lepší, takže pak vám to teda ještě nějak jako ukážu. Ale říkám, až to bude jako úplně doklepnutý třeba i s tou klimatizací a tak. No, takže já teďka musím ještě za jednou holčinu na chodov, protože si chce zkusit konversky. Jestli jí budou nebo ne, já ten chodov mám zrovna jako docela po cestě, takže tam se jí zastavím a potom teda pojedeme na ten Černák, takže jestli se tam někde projdu a budu si něco zkoušet, tak vám to asi natočím pro tentokrát. Tak, už jdeme na Černák, už jsme vás takhle dlouho nezdravili, veď? Ahoj. Zjistý na Černák, Michal na Černák. Já jsem se těšil na to, kdy zase začne Martinka vlogovat. No. Mě to chybělo. No, já jsem říkala, že právě jako jsem zjistila, že ty vlogy mi slouží jako takovej ten meziformát mezi těma ostatníma, víš, že prostě kolikrát prostě pak nemám co tam dát, když nechci vyloženě dvě trzí za sebou nebo tak. To je problém. No, takže my tam teďka jedeme. Jo, a v souvislosti s tím, že tam teda jedeme, mě napadla taková věc, že už docela dlouhou dobu přemýšlím o tom, že bych vám jakoby mapovala, co je v obchodech. Ale s tím, že bych prostě procházela samozřejmě v obchody, který třeba, ne vás nezajímají, ale který mě třeba zase až tak úplně nezajímají. Já teda nevím, jak by to vůbec šlo, jo, jestli, jako mělo by to být totiž něco, jako dělá třeba Petra Lavliher, blogerku a drogerku. Nějak jsem někde snad četla, že ona to má snad zaplacený, nebo někdo mi to snad psal. Takže si říkám, že prostě ty firmy na tom asi mají nějaký zájem. Takže teoreticky, kdybych se zeptala právě těch firm, který vlastní určitý pobočky právě na tom Černáku, jakože třeba myslím, že Krop, Sinsay a House nad Par spadají pod jednu společnost a tak. Takže by možná mohli mít zájem na tom, že bych tam takhle jako natočila nějakou tu kolekci, ukázala prostě, co tam zhruba můžete sehnat, ukázat to třeba na sobě nebo tak. A vy mi když tady dejte vědět, jestli by vás to bavilo, já bych se pokusila teda něco takového sehnat, protože teďka jako úplně nevím, jestli je lepší se nejdřív zeptat jich, abych vám to jako rovnou mohla teda nabídnout, jako jestli to bude, anebo se radši zeptat vás, abych teda věděla, jaký o to bude zájem a když tak to potom říct právě jim, že byste teda byli pro. Jo. Takže pokud byste byli pro, pokud by se vám to něco takového líbilo, že bych právě prolízala v obchody třeba HM-ko, House, já nevím, Mojito, třeba Marks & Spencer a tak a ukazovala vám třeba ty kolekce, protože vím, že pro lidi, kteří třeba nebydlejí u nějakých větších měst a neplánujou prostě se tam podívat každý víkend na slevy, jestli tam náhodou něco neuloví, protože by to mohlo být dobrý, takže mi určitě dejte vidět do komentářů, jestli byste teda jako o to měli zájem. Já si myslím, že by to nebylo úplně špatný. Já jako na tom Černáku stejně bývám tak nějak jakoby dvakrát, třikrát týdně a ty krámy procházím, takže kdybych do toho mohla ještě třeba natáčet něco a vám tím třeba nějak jako posloužit, ale samozřejmě, že bych chtěla mít nějaký nový formát videa i tím, že jo, tak by to bylo docela dobrý. Co si myslíš ty? Skvělý nápad. Že to je úžasný nápad, no. Michal je teďka hrozně nasraný. Jo, a dejte mi vědět. Jsem nasraný. No je nějaký nasraný dneska. A dejte mi vědět, prosím vás. Já už ho totiž se snažím ukecat. Já se omlouvám, jako, že dneska fakt jako hrozně melu, ale ono je hrozný vedro. Už jsem vám teda říkala, že jsem natáčela tu recenzi a to bylo fakt něco hroznýho, takže hrozně melu.
Ale dejte mi vědět, jestli byste chtěli formát videa s Michalem, že bychom v podstatě reagovali. Nesměj se, já se totiž furt snažím na nějakýho navrhovat. Buď na nějaký vaše konkrétní dotazy na, třeba na Facebooku, že byste mi tam napsali. A nebo třeba jakoby na otázky na Ásku, protože tam kolikrát jsou takový vejšplechty, že když třeba na to reaguji jenom já sama, tak to není tak dobrý, jako kdybych to mohla s někým diskutovat. Takže mi dejte vědět, jestli by vás to třeba takhle s náma bavilo, protože já si myslím, že my dva dohromady jsme třeba daleko vtipnější než jakoby osamoceně. Možná jestli jako fandím, ale... Ty si myslíš, že jako mě přemluví, jako nebo... Já si myslím, že byste ho mohli přemluvit. Protože vždycky, když Martina přijde s nějakým novým nápadem na video, tak pak řekne, a víš, jak by to mohlo být dobrý? Kdybys tam byl taky, kdybys to dělal se mnou. No, ale já si myslím, že by to mohlo být dobrý. Jakože by se mohli mít třeba spolu i nějaký diskuzní pořad, jo? A nebo kdyby jsme odpovídali jenom na ty hovna na tom Ásku, tak by to bylo taky docela dobrý, protože ne všechny otázky tam samozřejmě jsou úplně jako regulérní, nebo nevím, jak to říct, prostě normální, že jo. Některý tam jsou fakt úplně debilní, takže kdyby jsme to jako nějak probírali tak spolu, tak by to... Na odpovědi, ne, tak by to bylo dobrý. A jako nemuselo by to být třeba jenom jakoby o nás, nebo tak, jako co máš rád k večeři a kam by ses rád podíval, ale jako opravdu nějaký třeba témata i ze světa, to je píčovina, ale jako nějak, no, víte, co myslím, prostě klidně nějaký kauzy nebo tak, prostě jsem si říkala, že třeba i tu Anu jsme mohli probrat spolu, protože Michal na to koukal taky. Nebo jsme mohli probrat ten ojedinělej teroristický útok zase na tom koncertě té Ariany Grande, jo? Zase nějaký jednotlivec, už asi byl on tady, tam něco udělal. Takže takovýhle věci, že bychom mohli probírat i spolu a samozřejmě nějaký ty retardovaný otázky na Ásku. Takže kdyby vás to třeba zajímalo, naše podání, tak mi dejte taky vidět po lestu. A zajímáte vůbec, ten jako, jestli třeba bych to chtěl dělat já? To mě moc nezajímá, protože on mi to slibuje už strašně dlouho, už asi 3 měsíce slibuje, že jo, že prostě, že to se mnou natočí, vždycky si z toho nějak vymluví. A dost často stejně musím natáčet jiný formát, takže mi to tak nevadí, ale teď si myslím, že už by to chtělo zase ještě něco nového, protože máme teda drzej stalking. Teď bych chtěla právě ještě líst po těch obchodech, kdyby vás to bavilo, a ještě bych mohla mít takhle ten formát s tím Michalem, což by asi nebylo úplně špatný. Drzá debata. Třeba drzá debata, všechno by mě drzí. Ano. Ano. Tak. Super. No. Takže to je asi zatím všechno a já se vozvu pak nějak na Černák. Tak asi jste pochopili, že včera už jsem teda dál nenatáčela, že jsme teda jenom přijeli domů a pak jsme šli koukat teda na kolonii, na to teďka koukáme, to je docela dobrý. Dneska vám teda ještě ukážu, co jsem si přivezla. Jsem takhle vlastně sdílela na Insta Stories, že teda jsme si pořídili tyhle ty mrňouse. Já potom asi ještě budu mluvit v kecech s Lily, ale tak jako jenom, abyste takhle viděli, jak vypadají. Udělali jsme jim právě takovýhle jakoby výběh. Měli mít takovej velikánský dvoupatrový domeček, ale nakonec jsme si říkali, že to je zbytečně moc a že bude lepší jim udělat jenom takovýhle patro. Tady by mělo ještě teda nahoru něco přijít, ale jako ještě nevím co. A říkám si jako, že to je takový docela nízký to terárko. Že by to možná chtělo něco vyššího, ale zase jako nechce se mi úplně zase kupovat něco jiného. Jinak tady měli misku takhle, ve který měli písek na koupání, ale nějak je to asi nebaví nebo co. Tady v tom kolečku vůbec neběhají, to mi říkali naši, který právě taky chovají, že jako ty potřebují to kolečko, že v tom budou běhat a úplně na to kašlou. No, takže nevím, no, co s nima. Ale říkám si, že by to právě chtělo ještě nějaký prolejzačky, no. Ale jako oni se celkem vystačí takhle s tím, co tady mají, jsou rádi, že to můžou takhle podhrabávat, že si tu noru udělali takhle ve spod. Tamhle mají takhle kousek břízy, tady jsem jim dala takový zbytek vlastně role, ve který nám přišly konzole, jo, vytvořila jsem konzole, na ty žaluzie. No takže máme tady tyhle ty mrňouse. Jsou hrozně roztomilý, jako už mi chodí i na ruku teda.
Teď teda jako je nebudu vyndavat, protože kdybych jako jednou rukou držela kameru a druhou rukou se snažila nějak vyndat, tak by mi mohly spadnout, nebo tak, což nechci. No, jsou to kvídu jako rostomilý, no, si myslím. Takový dva prdělové. Tady mají takhle noru. Takhle hrabou. A je to hezký. No a říkala jsem vám, že vám teda ukážu šatnu. Já jsem ji teda ještě trošku uklidila od včerejška, ale jako řekla bych, že to tady vypadá trošku líp. Tady vlastně jsou i prázdný ramínka, což je co říct. Tady teda původně byla úplně prázdná tato štangla, nebo skoro, no dobře. Tady jsem měla takhle dvě košile, ale víc toho tady nebylo. A byly tady takhle samý jakoby jenom ramínka. Teď už tady nějaký věci mám, protože jsem samozřejmě zase něco nakupovala, jako jo, mě to nedá, já jako hodně věcí prodávám, ale potom zase jdu a něco koupím, vezmu si to na sebe, pak to zase prodám. Teď je to tady takový trošku pročištěný, ještě bych chtěla prodat nějaký kabelky. Nevím, asi tuhle budu prodávat. Jinak prodávám takovýto triko, co se vám hodně líbilo. To Fame The Real Game. Jak tam jsou vlastně takový ty nakreslený známý osobnosti, jako třeba Bob Marley nebo třeba Kisáci a tak. Takže kdybyste o ní měli zájem, tak mi klidně napište, je teda jenom jednou vypraný, nic s ním není. A stojí, jako teďka nevím, na tom Vinty to tam prodávám snad za nějakých asi 170 korun, myslím. Takže kdybyste o něj měli zájem, tak mi napište. Jinak nevím, možná, že budu prodávat i tuhle tu kabelku, protože na mě má takový kratší popruh. Já prostě nejsem schopná nosit ty kabelky jenom klasicky přes rameno. Já vím, že teďka všude dělají ty popruhy tak, aby člověk je musel nosit jenom přes rameno, ale já to mám prostě ráda crossbody, protože fakt jinak reálně hrozí, že tu kabelku nikde nechám. Dejte mi když tak vědět, jestli byste o ní měl někdo zájem, když tak tu taky prodám. Pak tuhle tu velkou kabelku bych chtěla prodat. Mám k tomu i takovej dlouhej šedivý popruh, takže tam bych tomu dala samozřejmě taky. Ale ta kabelka je na mě hrozně velká a říkám, prostě mám ráda crossbody kabelky. Ona se teda crossbody nosit dá, ale prostě nevím, no je taková hodně velká. Takhle vypadá jako trošku líp ta šatna, bych řekla, vám to ukážu ještě takhle. Tamhle dole jsou teda zase nějaký tašky, protože tady já mám igelitky, do kterých potom balím třeba ty věci na Vinted, ale jinak jako tady to bylo prostě takový celý plný a říkám, tady prostě byly samý hadry a hodně jsem toho teda fakt vyházela. Ne, že by to bylo třeba i kolikrát špatný, ale prostě jenom kvůli tomu, že jsem to třeba na sebe dlouho neměla a jako nepřišlo mi to zase až tak úplně super na prodej, takže jsem to prostě vyhodila. Ještě jsem vám teda chtěla vlastně ukázat, co jsem včera pořídila. Nebojte se, nepořídila jsem nic z toho, co jsem si zkoušela. Jako už vás vidím, jak máte ty zhrozený obličeje, říkáte si, Ježiši Maria, to si zase vybrala. Jako nemusíte se bát, jako ne, že bych si nic podobného už nikdy nevybrala, ale zrovna včera nic z toho teda nepadlo. Mám furt nějaký ikonky tady na tom displeji a nevím jako ani jedna, co znamená. No to nevadí. No, ale tu hnědou mikinu, co jsem si tam zkoušela, jinak se omlouvám, že jsem tam teda nemluvila v té kabince, ale prostě mi to připadá takový blbý, no. Na tom tentokrát byla i taková ta jako ženská, co tam rozdává ty čísla, kolik si berete dovnitř věcí. A nevím, prostě mi to přišlo takový hloupý tam mluvit, tak možná příště, že třeba jako už budu trošku na to zvyklá, nevím. No, takže vám to popíšu teďka. Tu hnědou mikinu, tu jsem si chtěla pořídit jako šaty. Jsem si říkala, že prostě zase podkřiváka, klasicky ke konverskám, že to bude fajn, ale myslela jsem si, že teda bude delší. Ale říkala jsem si, že by mohla být docela hezká jako i v té barvě. Pak to růžový tričko, to se mi hrozně líbilo na ramínku a líbí se mi i ta barva. Myslím si, že třeba k džínám by bylo hezký, ale prostě já jsem si pak uvědomila, že když mě něco vlastně takhle padá na ramena, tak je mi to hrozně nepříjemný. Potom jsem se tam zkoušela, co jsem tam měla, vlastně takový to oranžový tílko. Na to, kolik to stálo, tak mi přišlo jako, že to není úplně adekvátní a úplně jsem ho nepotřebovala, já jsem si ho fakt zkoušela jenom kvůli té barvě. Jsem si říkala, tak třeba mě to nějak osloví a potom teda tam byl ještě ten overall. Tak ten se mi líbil, že byl prostě takový ledabile. Je to v tom Forever 21 občas prodávají takový hrozně jako jetý kousky. Hrozně se mi tam líbila vlastně taková šedivá mikina s takovou oranžovou patinou. A docela jsem jako přemýšlela, že bych si ji koupila, ona byla hrozně zvláštní, ale ona vypadala hrozně jako vožmolkovaně a ono to bylo schválně. Ale říkala jsem si, že za 5 kilo jako to je zase jako dost, bych řekla, za vožmolkovanou mikinu, jo? Že bych si pak říkala, tak jako koupila jsem si trendy modní kousek, anebo nějaký šunt, tyjo, který jim tam vlastně takhle schnil a já jsem jim za to dala ještě takovýhle prachy. No takže jsem si neodnesla nic, ale pak jsem šla do Rezert. Já tam teďka poslední dobou docela ráda nakupuju, vlastně jsem tam pořídila ten jeden bomber, jo, vlastně jeden bomber a
koženkovou bundičku, takovou tu bez sklop, jak jsem jí scháněla. Teďka poslední dobou se mi zdá, že tam mají docela pěkný věci, ale teda dost často tam jdu, něco si vyzkouším, nevezmu si to, pak tam jdu zase si to vyzkouším, třeba to samý a zase si to nevezmu. A tentokrát jsem si tam teda odnesla tohleto triko. A ono je vlastně takhle klasicky černý, tady má vlastně takovouhle gumičku, je trošku oversize, takový hodně volný a tady dole má vlastně takovejhle jakoby tyl barevnej s kytičkama, což mi se teda hrozně líbí. Tenhle ten trend vlastně těch z těch triček jakoby zakončenej takovýmhle tím tylem prostě v nějaký barvě, ten na mě přijde jako takový docela roztomilej, takže to jsem si teda koupila, stalo 400, ale tak říkám si rezerv, tak jako třeba je to kvalitnější, no nevím. A jenom, abyste k tomu třeba znali ještě ten příběh, proč jsem si vlastně pořídila to tričko. A teďka doufám, jako, že to tady najdu. Já jsem se vlastně uvědomila, že to bylo jakoby kvůli jedné sukni. A že teda jako jsem vám jí chtěla ukázat, jenže já jsem si to tady nějak nevolajkovala. Ani nezaložila, nebo volajkovala možná. Volajkovala jsem si to. Tuhle sukni jsem chtěla. Mi přišla jako fakt kouzelná, taková hrozně jako vílí. A jako docela by se mi i líbila, jo, fakt je pěkná. Stojí teda 650 korun, což teda mě nepřijde jako vyloženě nějak moc, protože je fakt pěkná, ale jakoby na sukni, kterou já bych třeba vytáhla fakt dvakrát, to mi zase připadá jako docela hodně a myslím si, že reálně bych to za těch 650 potom neprodala, myslím si, že reálně ani za to 5 kilo. Takže jako jsem si říkala, jak si to lajknu a počkám, jestli třeba holčina nezlevní, no a potom jsem šla do Reserved a vlastně jsem narazila na tohleto triko, tak jsem si říkala, hele, jakože ty sukně stejně moc nenosím, mám takový jakoby podobný šaty, že tam není teda ten tyl, není tam to vyšívání, ale je to prostě klasický potisk, takže vlastně je to šifon teda, ty šaty, o kterých mluvím, takže jsem si teda pořídila aspoň takovýhle tričko, který má vlastně dole ten tyl. Bych vám vlastně ještě mohla ukázat, co mi přišlo, že jo, když už jste tady viděli ten bordel s těma krabicema. Tak, tady mám ještě, víte, co tady mám? Tady mám vlastně ten průvodce z Kasemat, jak jsme byli v Brně. Bohužel jsme tam byli jen na chvilku, protože pak jsme mířili ještě dál za jedním známým. Angusku, neles mi potom. Potom tady mám zásilku ze Soufílu. Tady mi zase přišly nějaké věci, ale ty vám teda budu ukazovat až v holu. A s těch spolupráce jsem fakt ráda, tyjo. To jako musím říct, že jsem hrozně ráda, že jsem to přijala. Já vím, že jako některý lidi jako furt mektaj, jako že to je okopčená Pandora, já nevím co, ale myslím si, že to je jako úplně jedno, je spousta prostě značek, kopíruje nějaký jako úplně jiný značky a pokud je to kvalitní, není to jenom šunt, tak si myslím, že to je fuch. Pak tady mi přišel balíček od Sagrady Natury. A na to jsem teda hrozně zvědavá, protože samozřejmě jako už mám nějaký jakoby věk, že jo, kdybych se mohla o tu pleť starat, respektive o to by se člověk měl starat celý život, ale tak víte co, prostě myslím si, že spousta z nás holek na to kašle, dokovat prostě může v podstatě. Přišel mi teda takovýhle krém, který teda vypadá takhle, v krásných krabičkách. A ten je vlastně denní. Prej se nějak jakoby hodí na všechny typy pleti, jo, co jsem tak pochopila, že prej vlastně to užívání máte přizpůsobit vašemu typu pleti. Tady je to někde napsaný. Množství použitého krému uspůsobte typu vaší pleti. Takže to jsem teda zvědavá, jaký to bude. Tak to je teda tenhle ten. Já mám teda sice mastnou pleť, ale stejně mám pořád po ní takový ty suchý šupinky. A u make-upu je to vidět. Jak říkám, potom tady mám tenhle ten argonový olej, dostala jsem takhle dva pro sebe. Jeden teda budu asi používat na obličej, druhý na vlasy, takže jsem zvědavá, jaký to bude. U Lucky Kostečkový na Instagramu jsem teda zaregistrovala to, že ona to nějak používá i na obočí, že jako se jí docela jako zhoustlo. Když tak by byla ráda, jako kdybyste mi napsali, jako na co všechno to používáte, pokud to používáte, ať se taky inspiruju a můžu třeba vlastně vyzkoušet všechno možné a pak vám nějak zreprodukovat, jaký to teda bylo. Dáte mi teda takovýhle mejdlo, na to jsem taky zvědavá. Jmenuje se to arganové pohlazení. A jak říkám, mám teda sice mastnou pokožku, ale prostě mívám na ní fakt suchý místa. Mohla bych vám to ukázat, ale nebudu, protože mám chlupatý nohy teďka. No takže jsem taky zvědavá na to, jestli ta pokožka potom bude lepší. Jako hrozně hezky to voní, něco jako manufaktura. No a potom tady mám vlastně ještě jeden olejček, ten jsem teda jako nevybalovala, ani tenhle ten teda jo. A ten mám teda pro mámku. Byli tak hodný, že teda poskytli ten olejček i pro moji mámu.
že to teda taky může zkusit a že potom vám taky můžu dát vědět za nějakou dobu. Jinak to, že tady o tom mluvím, není reklama, jo? Já vím, že zase by to mělo třeba jako nějak někde zaznít, když je tady nějaký, dejme tomu product placement, ale tohle to není reklama, tohle to vám prostě říkám normálně jako ze svý vůle. A taky protože už mi to teda poslali, budu to zkoušet, tak bych chtěla, abyste mi teda taky napsali třeba nějaký vaše tipy, na co chcete třeba, abych to vyzkoušela. A vlastně to video, takový to finální, to bude až nějak za ty 2 měsíce. Ještě teda, když jsem vám ukazovala ty věci, co prodávám, tak jsem si říkala, že bych vám mohla ukázat teda ještě nějaký. Tak prodávám tohoto stříbrno-šedivýho křiváka. On je teda normálně textilní, jo? Takže není to prostě koženka nebo nějaký jakoby hrubší materiál. Je to opravdu normální jakoby látkový křivák, prostě takhle si myslím na jaro, na léto. Je teda hezký, ale prostě já pro něj nemám využití. Takže ho prodávám a neměla jsem ho teda venku ani jednou, jo? Takže opravdu novej. Pak tam prodávám tuhletu bundu s kapucou. Ona je teda koženková a jako uší tam mám prostě úplně za směšnou částku. Já nevím, jestli jsem to nějak blbě nafotila nebo tak. Je pravda, že mě se vůbec nechce fotit se v těch věcech, protože mě nebaví se to furt oblíkat. Tuhle tu bundu já tam teda jako už prodám za 200, ale budu to teda přefocovat a trošku zdražovat, jako chtěla bych ji prodat za 3. Takže kdybyste měl někdo zájem, tak vám ji ráda přenechám. No a poslední bundička, kterou tam prodávám, nebo aspoň si to myslím, je tato Pepla. Je to velikost S36, zase prostě spíš SM, jo, počítejte. Je to vlastně taková ta bundička, která má dole vlastně tu sukínku, prostě Peplam. Peplam, kožený křiváček. Tady má vlastně zipy, takže to vypadá jako docela hezky, když si to vyhrnete nebo tak. Je pěkná, úplně nenošená, vlastně jsem z toho odstřihávala ještě cedulku. A vůbec jsem jí neměla, takže jako fakt úplně nová voda. Přišel Michal, tak se omlouvám, Angus zase řve tady. Takže vy se mějte moc hezky a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Čau.